Vůk média uvádí audioknihu Johna Flanagena: Hraničářů v učeň. Kniha 17: A razanění vlci. Čte? Má film. Kapitola 1. Ti tři bratři tvrdě pracovali od chvíle, co se slunce nad kopci na východě ohlásilo prvním nádechem růžové. Teď už pomalu klesalo kůtesům na západě a Owen a Jones, nejstarší z těch tří, si bolestně narovnal záda a opřel se o násadu motyky. To by pro dnešek stačilo, řekl. Unaveně přehlédl pole, na kterém se svými bratry celý den pracoval. Byla to chudá půda, tvrdá a plná kamení a velmi těžko se obdělávala. Práci jim neusnadňovala ani kvalita nářadí, jež k tomu používali. Kov byl měkký a snadno se ohýbal. Owen se podíval na hlavu motiky a zamračil se, když si na jejím ostří všiml třech nových zubů a ohnutého rohu. Bude muset hlavu přes noc vyklepat a vybrousit, aby nářadí bylo znovu k použití. Polesice nebylo velké. Ale i tak odhadoval, že si vyžádá ještě dva dny tvrdé práce s vykopáváním brást, vybíráním kamenů a převracením tenké vrstvy ornice, než budou moct zasadit fazole. Pokrčil rameny. Život farmáře v Celtice byl těžký. Země se líb hodila k dolování, ale na jejich pozemcích nebyla žádná ložiska železné rudy ani stříbra. A oni měli na výběr jen farmaření nebo hladovění. Griff a Daj, Ouvenovi mladší bratři, přestali pracovat, když promluvil. Proklínám tuhle zem, řekl Griff rozhořčeně. Kopl do kamínku, který ležel poblíž a ten odskákal pryč. trávíme tu hodiny a dny, kopeme a kopeme, a co z toho? Druzí dva mu neodpověděli a tak pokračovalo. Fazole, fazole! kdo může žít na fazolích. Daj pokrčil rameny. No, my, odpověděl. Griff byl nejmladší z bratrů a měl sklony být také nejnáladovější. Owen a Daj se naučili brát život takový, jaký byl. Věděli, že stěžovat si na vlastní úděl je jen plítvání časem i energií. Život byl, jaký byl a žádné naříkání ani nadávání to nemohlo změnit. Jejich otec zemřel poměrně mladý. Zničila ho práce na polích a starost o živobytí rodiny. Alespoň pomyslel si Owen, se tady o práci mohou podělit tři bratři. Tak pojďme, řekl a vzal nejmladšího bratra kolem ramen. Máma pro nás bude mít připravenou večeři, fazolovou polívku. Zamrmlal Griff naštvaně. Při pomyšlení na jídlo mu ale zakručelo v žaludku. Jedli v poledne, na půl hodiny přestali s prací a dali si chléb se sírem, který spláchli ředěným pivem. Nesnídali. Farma poskytovala jen dvě jídla denně. Obě prostá a ani trochu lákavá. Fazolová polívka, chleba a sír pokračoval a vyjmenoval neměné každodenní meny. Kdo může žít z takového jídla? Horníci jedí dvakrát týdně maso a každý druhý den mají obecnou kaši. To tvrdí, odpověděl Owen. Nebyl si jistý, zda horníci z jejich vesnice podrenit, mluví ohledně kvality své stravy čistou pravdu. Horníci byli proslulí svou prolhaností. Přesto pomyslel si, Nejspíš žijí lépe než mý bratři a já. Za další dva dny bychom mohli mít pole připravené k setí, řekl a doufal, že tím změní téma. Dva dny, vykřikl Griff, dva dny klučení a sekání a kopání. Kdybychom měli osla a pluh, měli bychom to hotové za polovinu času. Jenže nemáme ani jedno řekl Owen klidným tónem. Griff ale se svými litaniemi nehodlal přestat. David a Davis má obojí. Mohl by nám je půjčit. David a Davis byl další farmář v Podrenitu. Vlastnil ale tři pole. Všechna na lepší, úrodnější půdě, než byla jediná kamenitá parcela, na níž pracovali bratři Up. Jonesové. Proto měl větší sklizeň, a mohl si dovolit prodávat přebytky horníkům ze vsi. Nechal by si za to zaplatit, prohodil Daj zachmuřeně. Gryfův vztek opět zaplál. Ano, to nechal. Pěkně ohromující cenu. Nikdy by ho nenapadlo jen taky půjčit, aby nám pomohl. Proč by to dělal? namítl Owen. Osel má v životě omezený počet hodin, kdy může pracovat. A na našem kamenitém poli bychom mu nejspíš poničili pluh. Měl by právo chtít po nás peníze. Na to neexistovala správná odpověď, to Gryf věděl. Ale to, jak bratři netečně přijímali svůj společný život, ho ustavičně dožíralo. Zíral do kamenité země, když stěžka kráčeli z napůl připraveného pole zpět do vesnice. Ta byla jednu a půl míle daleko, většinou do kopce. Jejich protáhlé stíny kráčely před nimi a zvláštně se vlnily na nerovné zemi. Owen si oddechl. Byl rád, že Griffovi stížnosti konečně ustaly. Každý den to bylo stejné. Jeho bratr si bude stěžovat na svůj úděl tak dlouho, dokud si neuvědomí, že stěžováním nic nezmění. Bylo jejich osudem dřít na kamenité půdě okopávat je nešikovným nářadím, sázet každý rok novou sadbu a žít z toho, co si sami vypěstují. Měli pole a tři kozy, které jim dávali dost mléka na výrobu sírů a něco navíc na výměnu za chléb. Kromě toho jejich matka chovala půl tuctu slepic, které jim dávali skrovnou snůžku vajec a jednou za čas poskytli i maso. Takový byl život farmáře v podrenitu. Neměný, opakující se vzorec vyčerpávající práce a ustavičného, kousavého pocitu hladu, nudy a únavy. V takovém životě nebylo moc radosti. Bylo to takové, jaké to bylo. A Owen věděl, že někteří jsou na tom mnohem hůř než Up Jonesovi. Pomyslel si, že Griff si to nakonec uvědomí a přijme to. Vystoupali po cestě na kopec. Na jedné straně úzké cesty se země pokrytá břidlicí prudce svažovala dolů do údolí. Na druhé straně se tyčily strmé a ponuré útesy. V dálce, necelou míli daleko, viděli šedou skupinku domů, které tvořily podrenit. Bylo jich asi dvacet, všechny postavené podobně z kamene a z větralého dřeva a bahna, které vyplňovalo mezery mezi nestejnými povrchy. Nízké střechy byly pokryté lámaným kamenem a z většiny krátkých komínů se kouřilo. Jsme skoro doma, řekl Owen a v jeho hlase byla slyšet úleva. V domě bude alespoň teplo, což bude velmi vítaný pocit. Oblečení měl nasáklé potem, který ve večerním větru studil. Pokud matčiny slepice snesly nějaké to vajíčko navíc, Možná ho budou moct vyměnit za sklenici piva v malém vesnickém hostinci. To se nestávalo často. Slepice byly krmené stejně nuzně jako rodina. Ale doufat přece mohl. Snad by také mohl... Myšlenky na pohodlí domova přerušilo temné zavrčení, při kterém tuhla krev v žilách. Ovenovi se v primitivní reakci na ten zvuk zježili chlupy na krku. Zastavil se, aby se rozhlédl a všiml si, že bratři také stojí. Co to? Začal Griff, ale daj do něj štěuchl loktem, aby ho umlčel. Bratři se instinktivně zhlukli k sobě. Potěškali v rukou motyky a pozvedli je jako primitivní zbraně. Stáli zády k sobě, rozhlíželi se kolem a hledali zdroj toho hrozivého zvuku. Zavrčení se ozvalo znovu tentokrát hlasitěji a jasně v něm zaznívala výzva, jako by reagovalo na pozvednuté motiky tří bratrů. Bratrům opět přijel mráz po zádech. Podívejte, řekl Owen a ukázal na útes nad nimi kus cesty zpět. Ve výšce patnácti stop lemovala lesknoucí se skalní stěnu úzká římsa. Na ní se krčil tvor z nočních můr. Byl nejméně deset stop dlouhý a v kohoutku měřil pět stop. Krčil se na všech čtyřech a přední nohy měl delší než zadní, takže vypadal trochu naharbeně. Podobou i tvarem připomínal vlka, ale žádný vlk, kterého kdy kdo viděl nebo o něm slyšel, nebyl takhle veliký. Silné svaly na plecích měl napjaté a hustou srst kolem krku naježenou, takže vypadal ještě větší, než byl. Tvor měl hustou, zacuchanou srst, povětšinou šedou, s několika černými fleky. Od levého plece se mu táhl černý pruh srsti až k noze. Bratři stuhli hrůzou. Tvor rozevřel velikou tlamu. Vycenil dlouhé žluté tesáky a opět zavrčel, tentokrát hlasitěji a ještě výhružněji. Očima hledal cestu dolů k bratrům. Pohybujte se pomalu, řekl Oven tichoučce a tři mladíci, semknutí v obraném kruhu, se začali pomalu sunout pryč od děsivého stvoření. Jakmile se pohnuli, zvíře zvedlo hlavu a vyzývavě na ně zavrčelo. Stát, zavelel Daj a všichni tři stuhli. Tvor sklonil hlavu a hlasité vrčení přešlo v tichou, temnou výhrušku. Opět se rozhlédl po strmé skále, která ho oddělovala od bratrů a hledal cestu dolů k ním. Udělal krok dolů a našel oporu. A pak další. Tři farmáři se opět pohnuli a couvali před ním. Jakmile se hnuli, tvor opět zvedl hlavu a vycenil velké tesáky. Varovné zavrčení je přimrazilo k zemi. Když se zastavili, se stoupil tvor o další dva kroky a jeho tlapy se silnými drápy hledaly a nacházeli oporu na strmé skále útesu v místech, kde se to zdálo nemožné. Co je to? zašeptal Griff s hrdlem vyschlým strachy. To je zlovlk, odpověděl mu Owen stejně tichým hlasem. Zlovlk. Šelma z mýtů a pohádek. Tvor z dávných časů. Jako kluk Owen slýchal u ohně historky, které se šeptaly o těchhle obrovských, nelítostných zabijácích. Jak dospíval, začal věřit, že historky o zlovlcích jsou jen pohádky a mýty zlovlci neexistovali. A pokud někdy ano, už dávno ze světa zmizeli. Přesto proti nim teď jeden stál. Sledoval je. Pod ouvenem se roztřásly nohy, když zabiják slézal dolů po skále. Pak jediným skokem zdolal posledních sedm stop a dopadl na cestu za nimi. Ouvenovo srdce sevřela mrazivá ruka hrůzy. Šelma udělala další krok k nim. Teď už byla sotva deset kroků od nich a upírala na ně oči žhnoucí nenávistí. Silné pysky měla ohrnuté a odhalila žluté tesáky, z nichž do prachu cesty odkapávaly sliny. Pak se k něm vydala s hlavou skloněnou a ocasem zlověstně se pohybujícím ze strany na stranu. Owen cítil, jak mu hrůzou povoluje močový měchýř a bojoval proti tomu nutkání. Nějak tušil, že kdyby projevil svůj zoufalý strach, byl by to jeho konec. Oklučená motyka v jeho rukou vypadala jako naprosto nedostatečná obrana. Přesto ji pozvedl před sebe proti tomu hrozivému tvorovi, který k ním pomalu a nezadržitelně postupoval. Cítil, že každou chvíli už... Utíkejte! Vykřikl Griff, který první ztratil nervy, otočil se a vyrazil po stezce k podrenitu. Zlomek vteřiny na to ho následoval Daj, jako by měl za patami pekelné šelmy. A jednu tam rozhodně měl. Owen chvíli stál proti šelmě sám. Ta, podrážděna pohybem obou mladíků, zvedla hlavu a rozzuřeně zavila. V tu chvíli se Owen otočil a vyrazil za svými bratry. Ale byl starší než oni. A klouby měl stuhlé, Svaly ho bolely a byl unavený po celodenní dřině na poli. Slyšel, jak se ten hrozivý tvor rozbíhá, jak se k němu blíží, jak jeho drápy škrábou a drhnou po kamenité cestě a pochopil, že mu neuteče. Vpředu daj s Gryfem zaslechli dlouhý, zmučený výkřik svého bratra, když ho zlovlk dostihl a srazil na zem. Potom křik utichl. Kapitola 2. Will zatáhl za šňůru připevněnou k zavěšenému balíku slámy a rozhoupal ho jako kivadlo. Otočit? Křikl. O třicet kroků dál se medí otočila k rozhoupanému balíku zády. Držela luk v levé ruce a nasazený šíp mířil k zemi. Vil počkal několik vteřin a pak zavolal znovu. Otočit! Medí se otočila, pozvedla luk a napnula tětivu. Upřela pohled na malý balík slámy, pár vteřin odhadovala jeho pohyb a rychlost a pak vystřelila. Šíp proletěl prostorem a zabodl se do tvrdého balíku jen kousek vlevo od červeného kolečka, které značilo střed zazubila se na svého učitele. Vil zvedl obočí. Dost dobré, ne? Usoudila. Balík už zdobilo půl tuctu šípů, všechny soustředěné u červeného kolečka. Will pokrčil rameny. Minula si. Rozhořčeně si ho přeměřovala s rukama v bok. Bylo opravdu náročný. Trefila jsem ten balík půl tuctukrát, bránila se a půl tuctu krát si minula střed, poznamenal. Medí na něj zakoulela očima. Ráda bych viděla, jak to půjde vám. Vyzvala ho, ale Vil zavrtěl hlavou. Je mi líto, ty neučíš střílet mě, podotkl. Pohordavě frkla. Místo toho já učím tebe. Hm, to je šikovná výmluva, řekla. Myslela bych si, že velká část učení spočívá v tom, že učitel předvede, co má žák dělat. Ráda bys viděla, jak trefím střed? Zeptal se mírně. Důrazně přikývla. Moc ráda bych to viděla. Vil si povzdechl, aby dal se k čáře, odkud se střílelo. No, dobře, řekl. Když na tom trváš, co tedy trvám, odpověděla Medí. Odložila luk a přešla na jeho místo po straně improvizované střelnice. Byly ve vyklizeném prostoru vedle jejich malé chatky. Balík pověsili na vyčnívající větev stromu asi sedm stop nad zem. K němu byla připevněná dlouhá šňůra vedoucí k místu, kde předtím stál vil, tahal za šňůru a rozhoupával balík jako kivadlo, aby vytvořil pohyblivý terč. Medí popadla konec dlouhé šňůry. Balík plný jejich šípů se pořád mírně pohupoval, ale ten pohyb pomalu ustával. Stanoviště střelce bylo asi 30 kroků daleko na pomyslné kolmici ke dráze pohybu balíku. Vil k němu došel a napnul na luk tětivu tak, že jeden konec luku nasadil do očka vzadu na botě a celé dlouhé lučiště si ohnul přes rameno. Pak se postavil na čáru, vyndal stoulce u opasku šíp a nasadil končík pevně na tětivu. Medí zabrala za šňůru a balík se opět rozhoupal v širším oblouku. Vil přimhouřil oči a odhadoval rychlost a směr pohybu. Otočit, zavolala medí, a Vil se otočil zády k terči. V hlavě však stále držel obraz houpajícího se balíku. Jakmile stál zády? Medí zatáhla šňůru víc k jedné straně, aby změnila směr pohupování terče. Teď se pohupoval spíš šikmo než rovně ze strany na stranu. Otočit! Křikla a Vel se otočil, zvedl luk a natáhl tětibu. Málem instinktivně vypustil šíp podle pohybu balíku, který měl v paměti. Ale tu si povšiml změny. Zatímco předtím se balík pohyboval jen ze strany na stranu, teď prováděl trochu složitější pohyb. Houpal se zároveň směrem k němu a zase od něj. Přimhouřil oči, odhadl novou trajektorii a pak vystřelil. Šíp proletěl přes mítinku a zabodl se do balíku na dlaň od středu červeného kolečka. Balík se bláznivě zhoupl mimo směr, jak jeho trajektorii změnil náraz šípu. Medín nedočkavý úsměv pohasl. Vil se na ní klidně zadíval. Podváděla si, prohodil. Podrážděně pokrčila rameny. Pořád říkáte, že ve válce se podvádění nepočítá, jen vítězství. A já jsem zvítězil odpověděl jí. Předstíral, že se na ní zlobí, ale v duchu ho potěšil její pokus napálit ho. Byla to velmi hraničářská věc pomyslel si. Chceš ještě střílet navrhl. Medí ale vrtěla hlavou dřív, než stačil domluvit. Ani ne, děkuji pěkně odpověděla. Věděla, že kdyby to zkusila, oplatil by jí stejnou mincí a střelbu by jí ještě stížil. Chtěla si udržet svůj rekord šesti zásahů ze šesti střel, ačkoliv žádná z nich nešla přímo do červeného kolečka. Měla z dnešního výsledku radost, i když byla rozhodnutá, že při příštím výcviku to bude lepší. Vil si konečně dovolil náznak úsměvu. Velmi moudré, řekl, čímž potvrdil její podezření. Cuk a trkač stáli před verandou u chatky a zaujatě sledovali počínání svých pánů. Náhle Cuk, starší ze dvou koní, zvedl hlavu, potřásl hřívou a tiše varovně zařechtal. Oba hraničáři se okamžitě podívali ke stezce mezi stromy, která vedla od hradu Redmontu k jejich chatce. Někdo se blíží, řekla Medý. Vel přikývl. Je to přítel, řekl. Cuk by je varoval jinak, kdyby příchozí byl cizinec nebo nepřítel. Napůl čekal, že to bude halt. A tak ho trochu překvapilo, když se mezi stromy objevila postava v kapuci na hnědé klisně a zamířila k chatce. Gilane, pozdravil. Co tě přivádí do Redmontu? Vil a Medý šli nově příchozího přivítat. Tři koně, Cuk, Trkač a Gilanova Blaze tiše ržáli a zdravili se a vítali. Byli to staří přátelé. Velitel hraničářů lehce sklouzl ze sedla. Všude jinde by počkal na dovolení, ale byli s Vilem staří přátelé a věděl, že je u Vila vítán. Rozhlédl se a všiml si balíku probodaného šípy, který se dosud pohupoval na větvi. Pochválně přikývl. Cvičíte se ve střelbě na terč, jak vidím, Vil se ohlédl ke střelnici. Cvičíme se ve střelbě na tereč, který mění směr, poopravil Gilana. Gilan si všechno chvilku prohlížel. Dobrý nápad, řekl. Vil měl vynalézavou mysl a pořád přicházel s novými cvičeními pro svou mladou učeníku. Medí se na svého velitele usmála. Nechcete zkusit štěstí, navrhla. Mluvila bezstarostně, ale v jejím hlase zazněla výzva. Gilan si v duchu povzdechl. Kdyby odmítl, určitě by o tom pořád mluvila. Dlouhý luk měl přehozený přes rameno a tak ho jen sundal a zamířil ke střelnici. Proč ne, prohodil. Pozorně si prohlédl balík, šest šípů zabodnutých kolem červeného kruhu a jediný v něm naší skudlaně od přesného středu. Kdo trefil střed? Zeptal se, i když rozpoznal naší šípech různé značky. Zkus hádat, odpověděl Will. Gilan zabručel, vytáhl z svůj šíp a Medí mezi tím došla ke šňůře. Zatáhla za ní, rozhoupala balík a Gilan začal zvedat luk. Ona ho ale zarazila. Pět vteřin se budete dívat, pak vám řeknu, abyste se otočil, vysvětlovala. Potom dám pokyn otočit se zpátky. Na to se otočíte a vystřelíte. Po paměti? zeptal se. Věnovala mu nevinný pohled. Když chcete, řekla. Hmm, odpověděl Gilan. Přimhouřil oči, odhadoval rychlost a směr pohybu terče a snažil se všechno si zapamatovat, aby to pořád v duchu viděl, i když bude stát zády. Otočit. Zavolala Medí a velitel se otočil zády k terči. Medí se zazubila a chtěla změnit pohyb balíku. Vil ji ale zastavil rychlým zavrtěním hlavy. Gilan sice byl starý přítel, ale také jejich velící důstojník. A nebyl by dobrý nápad oklamat ho, aby minul. Pokrčila rameny a nechala balík pohupovat jen ze strany na stranu. Otočit zavolala. Gilan se otočil a zvedal luk. O zlomek vteřiny později vystřelil. Šíp se zabodl do okraje balíku a divoce ho roztočil. Gillan si nenápadně oddechl úlevou. Byl to slušný výkon vzhledem k tomu, že přišel do soutěže bez přípravy a předchozího cvičení. Předpokládal, že Vil a Medí už nějakou chvíli stříleli. I když se to Medí snažila skrýt. Její mírné zklamání mu napovědělo, že čekala, že mi neúplně. Dobrá rána, ocenil Vil a pokynul k chatce. Pojď dál, postavím na kávu. Medí zavolal na svou učeníku. Pozbírej šípy a postarej se o Blaise. Ano, Vile, odpověděla poslušně a spěchala splnit jeho pokyny. Vil se otočil zpátky k chatce a přátelsky vzal Gilana kolem ramen. Velitel byl na hraničáře vysoký a Will se musel natáhnout, aby to dokázal. Takže, jak jsem říkal, co tě přivádí do Redmontu? Kapitola 3 Gilan se ohlédl zpět na medí, která sbírala šípy po jejich cvičné střelbě na terč. Počkám, až tu bude i medí, řekl. Abych nemusel všechno říkat dvakrát. Vil přikývl. To dává smysl. Vešli do chatky a Vil se přesunul do kuchyňky a přihodil do ohniště pár dalších větviček. Naplnil kávovou konvici čerstvou vodou ze čbánu a dal ji ohřát. Než se začala voda vařit, Vytáhl sklenici čerstvě mleté kávy a tři hrnky. Voda už se vařila, když se dveře otevřely a dovnitř vstoupila medí s toulcem a asi tuctem šípů v levé ruce. Odložila je a čtyři, které měly poškozené hroty od toho, jak se při střelbě odrážely od stromů, dala stranou. Později je chtěla vyrovnat a znovu nabrousit okraje. Podívala se na oba starší hraničáře a uvědomila si, že čekají, až se k ním přidá. Takže, Gilane? Řekla a zopakovala tak Vilovu předchozí otázku. Co vás sem přivádí? Ne, že bychom vás neviděli rádi, dodala s úsměvem. Gilan jí úsměv oplatil. Měl medí rád. Bavil ho její nezdolný smysl pro humor a cenil si její inteligence i dovedností. Byla sice pořád ještě učeníka, ale už několikrát prokázala své schopnosti a odvahu. Zlovlci, řekl a Vil i Medí se na něj překvapeně zadívali. Medí promluvila jako první. Zlovlci? Zopakovala nevěřícně. Myslela jsem, že to jsou mýtičtí tvorové. Výmysl maminek na vystrašení neposlušných dětí. Vil na ní zvedl obočí. Tvoje matka měla zvláštní rodičovské zvyky. Poznamenal a pak se obrátil ke Gilanovi. Ale i tak souhlasím. Myslel jsem, že zlovlci jsou mýtus. Gilan zavrtil hlavou. Ne, jsou velmi skuteční, řekl. Nebo spíš byli velmi skuteční. Žili tu před několika stovkami let. Už dlouho se má za to, že vyhynuli. Říkáte, že nevyhynuli? Zeptala se Medí úžasle. Říkám, že jsme byli požádáni, abychom vyšetřili možnou existenci smečky z lovlků. A kde? zeptal se Will. Gil se k němu otočil. V jedné celtické vesničce, odpověděl. Will se opřel se znechuceným výrazem ve tváři. No, myslím, že pokud by někde měli být, podotkl, celtika je to pravé místo. Proč to říkáte? zeptala se ho medí. Je to divoký a hornatý kraj, hodně odlehlý Cesty jsou špatné Silnice v podstatě neexistují A vesnice bývají odříznuté od světa Stane se tam hodně věcí, o kterých se vůbec nedozvíme Spojení s Celtikou je chabé A i kdyby nebylo Celtikové samotní jsou velmi tajnůstkářští Nechtějí, aby cizinci věděli, co se děje v jejich zemi Gilan souhlasně přikývl Myslím, že to souvisí s jejich posedlostí těžbou drahých kovů. Zřejmě trpí utkvělou představou, že někdo zjistí, kde mají zlaté doly a okrade je. Přesto se tentokrát zdá, že překonali svou neochotu svěřit se cizincům se svými problémy. Král Johan před pár dny poslal na Araluen poštovního holuba se žádostí, abychom ty zprávy prověřili. A jaké přesně jsou ty zprávy? vyzvídala Medí. Gelan pokrčil rameny. Neurčité a neprůkazné většinou, odpověděl jí. Objevily se nepodložené zprávy o výskytu smečky velkých psovitých šelem někde v horách. Odmlčel se a pohlédl na vila. Mimochodem, bylo to docela blízko trhliny. Vil na rty. Od doby, kdy byl v té části celtiky, už uplynulo mnoho let. Ale špatné vzpomínky v něm pořád přetrvávaly. Velké psovité šelmy říkáš, zamyslel se. Jak velké? Někteří říkají až deset stop na délku a pět stop v kohoutku. Ale nejsem si jistý, jak je to přesné. Lidé mají sklony přehánět, když jsou vystrašení. Takže možná jde jen o smečku vlků, kteří rostou s tím, jak se ty zprávy šíří? Zeptal se Vil. To je nejpravděpodobnější vysvětlení, připustil Gilan. Je tu ale jedna drobnost, která mě trápí. Tihle tvorové jsou popisováni tak, že mají přední nohy o dost delší než zadní, takže mají trochu nahrbený postoj. Ne jako běžní vlci. Tak vypadali zlovoci? zeptala se Medí. Gilan naklonil hlavu. Nikdo neví jistě, jak zlovoci vypadali. Jak říkám, zmizeli z živé paměti. Ale hodně starých příběhů je popisuje právě tak. Ty staré příběhy mohou samozřejmě ovlivňovat to, jak je lidé popisují teď poznamenal Will. Mohli vidět většího vlka, než je obvyklé usoudili, že to musí být zlovlk a nechali svou představivost doplnit podrobnosti, které podporují jejich domněnku. To je rozhodně možnost, přikývl Gilan. Ale je tu další skutečnost, která se objevila v posledních dnech. Jeden z těch tvorů zabil farmáře. A to říkáš jako fakt? Ptal se Vil. Není to další povídačka, je to tak určité jako všechno, co se k nám donese z Celtiky, pokrčil Ravny Gilan. Ale píše se o tom i ve vzkazu od krále Joana. Ať už to provedl zlovlk nebo prostě jen vlk větší, než je obvyklé, stojí to za prověření. Co se přesně stalo? ptala se Medí. Farmář se vracel spole se svými dvěma bratry. Cestou na ně ta šelma zautočila a bratři se pokusili zachránit útěkem. On byl pomalý a ten vlk, nebo zlovlk, pokud chcete, ho chytil a zabil. Druzí dva bratři se další den vrátili s posilami pro jeho tělo. To není běžné chování vlků, že? Prohodila Medí. Já vím, že někdy útočí na lidi, ale většinou ve smečce. Už jste někdy slyšeli, že by jediný vlk za denního světla zaútočil na skupinu lidí? Je to neobvyklé, přiznal Gilan, ale není to nemožné. Navíc myslela jsem, že vlci na lidi zaútočí jen když mají hlad. Tenhle tam tělo nechal, takže ho mohli další den odnést. Pravda, odpověděl Gilan. A to jsou taky další důvody, proč bychom to měli prověřit. Je to nezvyklé chování. Musíme se na to podívat. Celtikové to nemohou udělat sami? Zeptal se Bill. Vždyť přece mají armádu, ne? Mají, odpověděl Gilan. Ale jen malou stálou armádu. Pokud by došlo k válce, povolají zálohy. Ale ty většinou slouží jako ženisté a pěchota. Celtikové jsou konec konců horníci. Nemají žádné zvědy ani stopaře. Takže za ně máme tahat horké kaštany z ohně? Zeptala se Medí. Gilan se na ní klidně zadíval. Máme s nimi smlouvu, připomněl. Je to vzájemná dohoda o obraně, kde se uvádí, že budeme spolupracovat, pokud bude jedna ze zemí napadena. Oni mají schopnosti, které nám chybí, a naopak. Král Johan nás požádal o pomoc. Samozřejmě vždycky můžeme odmítnout, Nechal tu větu vyset ve vzduchu a Vil ji dokončil. Ale nebylo by to zrovna diplomatické. Chápu to tak, že chceš, abychom vyrazili za hranici,